Čau lidi, tady je Michal a Týton. Ahoj, ahoj všichni. A vítáme vás u čtvrtého dílu tady z naší survival série. Je to tady ten náš klasický survival. A co dnešní díl budeme dělat, tak chceš to říct? Jo, tak já to řeknu. Dneska jsme se rozhodli pro velký průzkum podzemí, aby jsme to vlastně víc rozšířili, to naše pole působnosti. Tak já půjdu tady do naší díry, kterou jsme si tady někde vykopali Tady a za zrovna se nám poličkami. A podařilo se nám zrovna narazit na malý doly, nebo ne doly, ale prostě na nějakou jeskyni. Tak touhle cestou se vydám já. A Michal půjde vlastně do těch dolů, kde byl předtím, kde vlastně našel i ty velký doly a ty jeskyně. Takže tam se budeme snažit, hlavně dnešní cíl je najít vlastně diamanty a udělat portál do Nédru. Teď tady vidíte, já ještě tady zasadím poslední nějaký věci, které jsme našli minule na výpravě. Vlastně, Aha, tady to vlastně jsme udělali dneska před natáčením a... Aby jsme měli všechno připravené, aby nám tady všechno rostlo. Jo. Já teda mám tady u sebe nějaký torčky na osvětlování Aha. a já už se jdu teda pustit na ten průzkum. Tak jo, já si pouštím stopky dneska ve pátek 24. srpna, teďka je... teďka jsou 4 hodiny odpoledne, tak stopky běží a no ještě teďka před natáčením jsme tady udělali sklo, který jsem teďka právě dodělal, takže okna už máme hotový. Tak Dobrá. já si ještě možná udělám jeden krafták, bych náhodou potřeboval kraftit Aha, bloky. tak já asi nepůjdu do jiných dolů, protože tady ta místnost, to se tady napojí vlastně na to, na tamto, kde jsme byli předtím. Jo? Jo. Tak, půjdeme společně do tam těch, co jsem našel já. Asi jo. Já tady jsou rotten flashe nějaký. Tak tady tak na tebe čekám u zvířat, jo, a já zatím už tak No najdu já už ten jsem tady screen. dole, já už jsem tam prošel dolů. Počkej, tam chceš jít spodem, já se tam pojďme vrch, ale potřebuji najít ten screen. Já mám vyskrinovaný souřadnice. Jo, aha. Já jsem myslel, že tam pojďme vrchem a že se nám potom jenom prokopeme. Já mám teďka Jo, musím najít, kde ten screen mám. Tak aby jsme právě pak někde nespadli třeba do lávy nebo tak. Já jdu teda zpátky nahoru ještě. Okay. Jinak když byl v Anglii, tak půjde, jak se ti tam líbilo? Jo, paráda, už jsem tam vlastně jednou byl, teď to bylo jenom tak jako na otočku, vyšlo nám počasí, paráda, vůbec jako pršelo jednou, ale jinak jako to bylo fakt dobrý. Jo? Tak už jsem tady. Jo, Můžem. vidíš, já hledám ten screen. No, červenci to nebylo, nebo bylo? Co je tady to třeba za screen? Ne, to není, to je konečná série. Koní fix, jsme tam byli. Počkat, tady je tady. Co je tady to za screen? Jo, před to je ten první týdnama, díl. Měl. No, tady je ten první díl a... Někde tady by jsem... Já už mám ten screen. Takže tak jo. Můžeš psát do chatu. A když se napíšeš ty souřadnice. Jo. Takže x-ko je 547. Ano. Y 29. A z-ko je minus 200. Dobré? Jo, já. Mám to napsaný. Dobře, tak když taky si napíš se mnou a... Musím se nějak dostat na ty souřadnice, takže to je 547, což je kousíček, akorát že, jo, tady je díra. Akorát že tady na tu stranu, 547 je tu a tam to je minus 200, což je jaký směrem? Tamhle za zvířata. Já se tam chceš tak prokopnout, tak 500, 220, 200. Tak tady bychom měli kopat dolů. Jdeš tu někde? Okay. Jseš tu někde nebo jsi ztratil? Tak, už jsem tady. Jo. Tak já tam už tak se prokopnu. A, už jsem na šutru, takže... Já kopu ten vlevo, ty vpravo. OK. Ale uhlí. Uhlí, takže už jsme docela hluboko. A ještě 20 bloků do hloubky pojedeme. Dobře, dobře. A to je teda na doly ty Minecrafty nebo na jo, na ty nějak... opuštění takový, jak tam jsou ty dřeva. Ale počkej, bacha, tady nějaká díra.
A dobrý, vypadá to, že tam láva není, tak můžeš, jestli tak prostě skopneš dál. A, jsme tu. To je ono. A jo, a jo. Setting, a já si vypnu shadery. Tak jo, shadery vypnutý. Tak já nevím, tak když každý z nás točí, tak Se asi můžeme nemusíme chodit rozdělit. spolu, no. Jo, se můžeme rozdělit. Ty to už tak půjdeš tady takhle tady tou chodbou? Já už jsem tam tady zašel, tady co byla ta voda. Tak Jsem já ještě šel tak. sem. Když tak tady půjdu Jo, tady třeba jsem šel, tady jsem naproti. šel já, tak když půjdeš naproti, no. Okay, tady vede jedna chodba. Ahoj. Jo, tady je uhlí a tady to koukám pokračuje nahoru. Tady zatím našel nějaký železo. Tady mám trávu. Nebo trávu, takový to kapradí. Aha. A tady je trhlina. Ne, tady není trhlina, to je nějaká růmka. A tohle jdu zastavit. Tak železa tady je teda tolik, že o něj nouze určitě není. To za prvý není a ještě k tomu už máme doma na těžní nouž asi dva staky, nebo kolik z toho minule přinést. No. Ale i tak ho budu brát, protože mě točí za No chvilku jede jasně, jasně. krumpáč, tak jsem se ještě tak pohudělal novej, s tím jsem Hele, trošku mám, našel jsem nedomyslel. nějaký zlato tady. A já to se taky matně vybavu, že jsem tam viděl. To se říká v té jeskyni, jak jsme se prokopali, ne? Ne, tady se pokračuju jakoby těma dolama. Jo. No, jsme ve výšce 30, takže tady toho zlata bude asi trošku víc. Tady to na něj optimální výška. Na diamanty ještě budeme muset kousek klesnout. Do těch 15 aspoň, no. Já jsem potom našel, to se vybavuju tu trhlinu, která byla na 11, takže a ta nebyla dost tak daleko od se, to vím, že bylo kousíček, takže Já na ní za chvíli narazíme, já nebo třeba tak. jo. Já tady rovnou rozkopávám i ty raily, aby jsme, když to budeme vlastně chtít něco udělat na railech, tak aby jsme to měli hotový takhle. Vlastně teď máme jednoho koně, tak kdyby jsme našli ještě druhý sedlo, tak teoreticky můžeme raily poušit. Se A vám jo. spadnu do lávy, tyjo, tady. Můžeme teoreticky vyměnit koně, teda raily za koně. A teoreticky potom, když si budeme dělat něco v tom nedru, nějaký to nedr metro, jak můžeme jít tam použít koleje. Nebo tam, no. A nějaký ty větší vzdálenosti. Jo, co to tu je? Šup, šup. Tak já se tady dostávám někam níž, ale nevím, jestli se mi tam chce chodit, že tady se to rozvětluje. Já říkal jsem, že dneska chci jít do opuštěného dolu, takže tady možná skrýnu souřadnice. A někdy se sem vydám třeba. To vypadá u tebe. Máš tam něco zajímavého? No, zajímavýho jsem našel vyšší patro, no, toho dolu, takže to tady prozkoumám a uvidím, jestli se nedostanu někam taky do nějaký trhliny. Zatím mě tady jenom otravuje voda nebo láva. No. No, tady taky něco. Jo, tady je to takhle, aha. Ale tady je ta hliněná místnost, taková, co je v těch dolech. Je tu spousta hub. Jo, tady jsem se vrátil takhle, to je dobře. Tady vezmu to uhlí. No, tady to bude asi možná malinko delší díl, protože ty dole, jestli jsou nějaký větší, tak nám to tady chvilku zabere. Asi jo. Tak pokud lidi tam mě slyšíte nějaký šumění, tak je to tím, že venku konečně asi po 3 týdnech sucha začalo pršet. Stalo se neuvěřitelný zázrak, ale je to tak, začalo pršet. Čekaj, co to tam dole svítí? Aha, jsem u té trhliny. Jo. Ta hliněná místnost je radní, já mám tady Case Spider Spawner.
A on měl je Jo. minecart. Tak si to skrýní, ať tam když tak můžeme tak udělat něco. Mám souřadnice a rád bych si vzal. Oh, kámo, o tom minecartu, chceš říct, co tam je? No. 4 detektor raily, 4 klasický raily, golden apple, nějaký 14 torčí, potom 7 redstoneů, 4 lapizy, 5 přepáleného železa a to nejlepší nakonec, jeden dia. Nice, takže ještě bychom potřebovali ještě jeden. Oh, advancement. Tak jo, žahlině nám místnost chodby kolem ní jsou už pomalu proskoumaný. Ten spawner tu asi nechám, ten nebudu ničit. Já jsem našel tady v nějaký místnosti. Jsem asi na konci té trhliny jedný, protože tady je vlastně až na povrch. Je tady vidět až na povrch. Fá. Ale jsem úplně na jejím konci. Takže možná jestli potom budeš v nějaký trhlině, ale jsem teda ve vejšce 38. Takže to je ta trhlina hodně povrchová. No, 38. Měl takový povrch, no nevím, tam v té mý trhlině, o který jsem mluvil už minule, tak tam je láva. Aha, a tam je no obsidian. Tady je láva až úplně dole. To jo, no. A vidíš u stropu takový hodně hlíny? Jo. Tak to je možná je ona. Tam je díra jakoby. V té hlíně. Normálně na povrch. Jo, v té hlíně nahoře. Můžeš na chvilku tam vydrž, nebo jsi někde poblíž? Jo, jsem tady. U ní jenom ještě po straně jeskyně tady kopu uhlí, abych tady nic nenechal. Tak, prskl mě ten krumpáč, takže já to udělám si jednoduše. Shit, tyhle, tady těch pavučin, tyhle, z jedný se lejmaním a skočím do druhý. Nic, já vám si chci něco ověřit. Ty jsi stál teďka u té trhliny. Cože? Jsi stál teďka u té trhliny. No jo, kousek hodně. A jaký máš souřadnice? Teď jsem x540, y44 a minus 142. Tak to přešel se 30 bloků ode mě, že to je asi vážně ona. Že já mám x-ko 540, y-33 a z-minus 118. Aha. A jsem na tou trhlinou, v té hliněné místnosti právě. Tak já se dopodívám. Teoreticky byste tady možná mohl vidět i světlo, že já jsem to tady trošku otorčkoval. Vidíte, tam netopír nad vodou, dva tam jsou. Tady vidím jednoho netopíra. A je tam hodně lávy dole. Ne, nevidím tu nic. A to je asi možná. No, možná jiná, ale tady je prostě láva dole. Jenom takový dva malý generátory. Jo. No víš, možná by to mohla být ona, že tam moje tady zatáčí. Je takový houčka, že možná to je ona. A já si udělám ty krumpáče dva, mě to chvilku vydrží. Já jsem si dělal, než jsme sem šli, tak jsem si udělal radši tři. No, jsem měl jeden, no. A tady už mě prasko. Když si to neuvědomil tady to. A nic, tak jsem si udělal teďka. Železo už nějaký mám, kolik mám vlastně už železa. Mám už půl staku, takže... To mě chvilku vystačí. Já už mám stak a půl, jo. Ale jo, ty trhně, jo, je ten opuštěný důl. A tam je možná další spawner. No, fakt jo, tam je další spawner. Cože? No, v té trhlině je most a na tom mostě je spawner. Já jdu osvítit ty mosty. Okay. Tady hop. Porozhlínu. Tady teče voda.
Máme něco na zadělání? Máme něco na zadělání. Takže mě ta voda schodí, ty krása. Hlavně, jestli to No, nechtí vodě, ale i tak mě schodí. tak A já ta jsem... trhlina je malinká, no. No, to moje ne. Teď jsem nad tím spawnerem. Druhým. On je totiž tady dvoupatrový. Ach, je tam tmá, že to asi není ta. Je tam jsem asi nebyl. Můžu skopnout tohle tam? Můžu to skopnout. Kde lidi jdeme na ten spawner? Ale tady Teoreticky, jsem i když to došel v možná bude nějakém asi daleko. osvíceném, tady jsem došel v nějakém osvíceném dolům, tady jsem možná už byl. Je to možný. Ale lidi, ten spawner, i když to je možná daleko, ale... No to se potom budeme se propočítat, přesně nevím jak se to... Ale já vidím tvůj nick, ahoj, jsem za tebou. Ale jo, tak já jsem přišel tady ze zhora. Jo, ta trhlina je tady za mnou právě. Nevím, jestli se... To je jiná, ale... Ale tam je taky právě, takže to tady je pěkně rozsekaný pod zemí. Ano. Tady podívat ještě níž, se právě nedojdu k nějakým diamantům. No nic, já jdu dobít ten spawner, již jako to není moc dobývání, když hrajeme na písku, ale co už, na to už se nikdo Tady neptá. je redstone. A jo? A diamanty. Fakt? No jo. Ty jsi šel kam do toho dolu nebo někam? Do Jo. té trhliny jsem tady sešel. Jo. Takže jestli jsi někde na tom mostě, tak možná jsem pod tebou někde. Co na tom mostě právě no? Tak Tam mi vidím vykopni. redstone a koukám na lávu. Jsi z jaký strany? Jsi možná z Já jsem tady druhý. na tom obsidianu, který tady je. Jo, vidím tvůj nick, koukáš, počkej. Vidíš, máš tam ještě ty diamanty nebo už je skopnu? Jo, jsou tady, furt tady. Škoda, to nevidím, to mám zatím. Tady u Jo, už je stolíček. vidím, krása. Počkej, Jsou. počkej, stojí tam takhle u nich, prosím tě. Aha. Mám miniaturu. Oh. Co pak? Čekal jsem jeden. A? Je jich tady sedm. Wow. Meet Fortune. Ty jo, tak to by bylo hustý. Tak skopni Tak je třeba to jenom dva pozdě. těch pytelnech. Pozdě. Ach, to je jedno. Mám sedm, já si tady vykraftím krumpáč tedy. Mám za to, že lezu tady v tom dole. To Čtyři nám určitě. zbyly. Tak můžeš asi pomalečku kopat ten obsidian. Jo. Ale bacha, tak se tam vylej vodu, jo, ať ano, tebe nevyteče láva. Jasně. Jo, možná bude trošku širší. Kámo, tady to zlata bylo, víš, kolik to tady bylo? Kolik, kolik? V jednom nalezišti 17. Krásně zkušený. Tak. A... Já vykopu, já nevím, na portál potřebujeme 6, 10 jich 8, potřebujeme. 10. Kurva. Láva? Nebo co se děje? Tak, no, já jsem, fuj, jsem, i když držím shift, tak prostě mi to nakráčelo samo od sebe do lávy. Žiješ? Jo, žiju, žiju. Tak jsem vylej tu vodu, ona tam... Ale měl jsem teda smrt. Tak jsem ještě tak vylej tu vodu na sebe, nebo... Já jsem to udělal. A myslím, že si tam nechá, že... No, ti, no, vždycky ta voda tam nateče rychle, než tam jsi schopný spadnout, takže... To, ti to uhasíš, tak... Nice, dobré. Ještě se mrknout lidi sem a... No, tak na to jsem ještě měl na začátku ten kamenný meč, to jsem si na začátku série udělal, plnej. Aha, Teďka tak ho pár ještě teď máš. pavučin. A už je červený. A říkám, skopnu jsem akorát pár pavučin. Tak tady to pokračuje Máme na dolů, nějak. mám tu lapis, další zlato. A když jsem takhle pod tebou, nemohl bys mi ho hodit pár stringů na potom, že bych si z toho udělal Mám jeden, luk. protože já jsem to hodil do lávy. Sej.
Co mi domyslel, ale kolem můžu tě ještě tak nějaký nakopat, ještě tady jsou kolem toho spawnu. Jo, tak potom když tak. Tak Řekni už jich akorát, tam... kolik jich budeš potřebovat a... Já nevím, tak asi, já nevím, tři, jenom prostě na stry, na luk. OK. Tady ještě tak skopnu. Aspoň se konečně zbavím toho meče kamennýho. Tak na enchant table potřebujeme tři. Je potřeba tři. Co? Jste se oblkobl ty obsidiany. Do tvaru šipek, takže... Takže čtyři. Počkej. Jo, čtyři. Tak čtyři. Takže nakopuji jich tak 15. Snad už na nic potom potřeba Aha. nejsou. Jsi tam ještě tak někde dole? Jo, jsi tam, tak já ti ještě hodím ty stringy, jestli chceš. Tak to ještě tak zadělej tu lávu, ať to je. Dobré? Chytej. Spadne ti to ještě tak tady mezi dírou, mezi tím, jo. Jo, už jich Padaj. mám 16, už jich mám 16. Máš je u té cedulky, ne torči. Torčky je máš, krafťák. A, vidím. Jim. Tak ty, co jsi předtím vyhodil asi, tak ty jsem zrovna sebral, protože tady na zemi jich bylo 16 stringů. Tak to možná, víš, to já jsem jich vyhazoval 20, to možná bylo ještě nějaký předchozí, že to není, že jsem vyložený mířit do té lávy. Nebo jsem se možná netrefil, taky možný. Jestli se na tu vodu nechá, tě musíš po každý sbírat. Ne, to jasně, aby mě to neodstrkávalo. Když si stoupneš do rohu, tak on tě strkat nebude na ten blok. Tady si skočím hrota, že jo? Za co tady je v té zdi? Můžu kopat? Můžu kopat dolů, dobré. Já potom asi už se vydám zpátky. Se Jo? vydám nahoru, až budu mít ty obsidiány. Okay. A na enchantovací stůl potřebujeme knížku, obsidiany, jeden Dva diamant a diamanty. dva diamanty. A to je všechno? Jo. Vlastně obsidiany dáš do tvaru šipek, diamanty vedle toho Nahoru. horního obsidianu a nad něj ještě knížku. Dobře, tak já to pak doma vycraftím. OK, já tady mám další minecart. Kámo, neuvěříš, co jsem našel. Nějaký další diamanty? Ne. Sedlo? Co? Sedlo? Spawner. Pound další? Jo. Ty to je Kousíček asi od velký. toho prvního, takže tady možná, nevím přesně jak jsou ty počty, ale možná by tu šla double XP farma. Hej kámo, víš co je v tom minecartu? Nějaký kolej zase, dva chleby, zase nějaký torčky, ty se hoděj, Aha. zlatý jabko, další přepálný železo a další dia. Nice. Takže už mám dva. Že máš dva, doma máme jeden a já mám teď u sebe ještě čtyři, tak to je parádička. Tak už mě praskl ten meč, či já si když tak udělám už železnej. Ukážu vám nějak moc torčí, tyjo, přes dost taky, ale moc se to bude hodit. Já tady ještě dotěžuju nějaký poslední uhlí. Já mám i OK. už level 14. Já už 24 mám. Tomáš, budeme enchantit, tak to bude parádě. Tak. Já se teda Jo. tady někde vykopu na povrch, abych se dostal. Nechceš možná nejdřív vylézt z trhliny, aby tam nahoru někde nebyla láva potom nad tebou? Jo, to já Že se vylezu, ale... dostavíš co do nejvyššího bodu. Jo, to asi je dobrý nápad. Tady vylezu někam bokem. Víš co, já ti klidně můžu hodit šutry, mám jich 24. V pohodě, to já mám. OK. Tak já jdu na ten poslední spawner. No, poslední, nevím, jestli to je poslední. No, tady by možná ta double XP farma šla. Jsou hodně blízko sebe. Nevíš, jaký jsou ty počty? Nevím, nevím. Aby to fungovalo.
XP farmy jsem nějak nikdy nepotřeboval. Jsem maximálně, když byli na serveru, tak někdo byl tak ochotný, že nám tam udělal potom v nédru. A tam se na to potom naportil vždycky. Tady vykopu to uhlí a já mám za to, že už to tady možná bude pomáčku tento projekt, že už se nevybavuju, že by někde byly nějaký tmavý chodby ještě. Či asi potom půjdu za tebou nahoru. Dobře. Tady mám tady Jsem ještě se jednu chodbu, ale... tady vykopal teda skrz tu druhou trhlinu nahoru. OK. A Jsem koukal nechat ten krovťák u toho, no to je jedno. tady tady kousek našeho domu, to je na okraji té tajgy. Jsem vylez. Jo? Jo, a udělal jsem tam jakoby schody, no. Takže tam se dá klidně jednoduše sejít. Tak tím líp, tak aspoň. Když Tak si tady možná budeme někdy tady. vážně dělat tu farmu, to aspoň nebude tak daleko. To jo, no. Tady nám vyrostly trošku kaktusy, tak jsem je hned skopnul. Ještě tady. Hop, dobré. A už nám vyrostly ty řetkve, rostou teda pěkně rychle. Tím líp. Nice, to abychom měli. A ještě ti můžeš třeba vytočit místo, kde bude portál. To by bylo dobrý, to já to udělám. Tady všechno uklidím, Nevím, jestli ho věci bude co. ještě v podzemí nebo někde na povrchu. Toho asi na povrchu bude OK. někde, ale ne u baráku, aby nám to tady nedělalo šrumec, ale někde tady kousek od nás. Tak uklidím ty diamanty A někde něco napadlo. povídej. Vyčekáme u baráku vedle té řeky takovou ten kopec porostlý tím lesem. Ano. Co hněd udělat takovou malou růmku, a že by ten portál byl v tom? A časem by Jo, se to dalo nadizajnovat třeba nějakým pěkným vstupem. to by taky nemuselo být špatný. Tak já udělám. Ty knížku potřebujeme. Ano, to potřebuju. Tři papíry a jednu kůži. Ty kůže nemáme, to je hrozný. Víš, ale máme krávy. Já myslím, že jsme ji nějaký zabíjeli. Ne, to, já jsem žádný zrovna nezabíjel, já jsem jenom množil. Já tady byl typ, že tady je ta láva. Já tady vezmu ještě to uhlí. A si pomaličku půl za to, že to vypadá fakt, že ty doly máme projít, ale jako tři spawnery na jeden důl. Není špatný. Slušný. Nevím, jestli nějaký průměr, kolik jich může být, nebo jestli to je čistě náhodný. Víš, že to, oh shit, tady mi nám vyrostlo teda těch stromů, už je to skoro celý narostlý. Myslíš tu Dobrý. zahrádku? Aha. Tím líp. Ty stromy jako. Jo, stromy, já myslel, že myslíš ty kytky. No a ty taky, ten to skoro všechno vyrostlo, než jsem přišel. No. Kudák, to roste rychle. No, jako ono taky jsme, ono točí 28 minut, takže. A taky jsme tady chvilku byli v tom podzemí. Jo, tady jsem, když jsem u toho, První jak jsme se... brambory sklizený. Jo? Já jsem říkal to, jak jsme se tady skopli dolů na začátku, a asi se tu stejnou cestou vrátím i nahoru. Já si tu díru zadělal, ne? Aby jsme tam pak náhodou nikdy nespadli. Jo. Ale tady vezmu ještě to uhlí, na který jsme narazili. Tak, já si jenom udělám si železný meč. Ať když už teda máme tolik toho, těch rud, tak nemusíme šetřit a dělat si kamenej. Já jsem si taky udělal železný, jak to teďka, jak mě praskl ten Zabiju kamenek. jednu krávu, protože jsem je dala rozmnožit, tak jednu si můžu dovolit zabít. Tak v pohodě. Mojich myslím, že kolem baráku je dost. A přesně ty šutry vyšly. Mám hlínu nějakou? Nemám hlínu, ale mám tohle. Tak, zadělal jsem tu díru, když tak, a vracuji se zpátky k baráku. Dobrý, a droplej mi z ní.
Dvě kůže. Tak to stačí na knížku. Jo, ty už seš tady. Akorát bych Vyspíme se musel. rovnou. Jo. Pak tu pečeš, jo. Železo a železo. OK, čili já se dám. Aha, tady je plno. No nic, tak věci na přepálení dám zatím se. Takže tohle, tohle, tohle. Kde jsou ty dia? Tady, Tady tohle, uhlí, uhlí. tady jich Redstone, sedm. lapis, koldonepl, jdu se vyspat. Víte, tak si to uklidím potom. Nice. Tak já se teda podívám, jo, já si vezmu teda, říkal jsi dva goldy, teda dva diamanty. No. A udělám teda ten, ano, enchanting table. Dobře. Takhle a dám sem přepálit. A někam ho flákneme třeba sem. Dá se přepálit třeba to zlato, toho moc nemáme. Tak, dobrý, pečeme zlato. A Tak enchant, dám ho dobře. jenom sem. Zatím. Máme nějaký ty. Co plánuješ tady? Cože? Tady máš rozkopaný, tak co tu Jo, plánuješ? tady jsem chtěl udělat jenom další farmu, jakoby na ty věci, co jsme našli, jako mrkve a takový. Jo. Jenom my nemáme žádný ten flint. Máme, ne? Nebo Není. ne? Ten ne, tak já ho tady. Máme štěrk? Jo, tady je štěrk, tak já ho zkusím kopat, jestli z toho něco vypadne. Máš? Nebo ještě ne? Ne. Když tak pomůžu. No ty Ne, kráso. tyjo, normálně to padá furt a Přesně. nepotřebuju to. Bacha voda. Teď to tady budu. Jo, dobrý, už jeden mám. Máš? Tak ještě tak Jo. zadělám nějak tady tu díru. To nemůžu. Jo, Aha. chceš hodit ten štěrk, co tam byl? No jestli ho když tak prostě hodíš, abych to mohl zadělat. Což někde. Nechal ten spadne ten kaktus, dobré. Víš co, to tady zase taky trošku vypadá. Jasně, jasně. Vyslali trošku hudbu, začíná řvát. Tady jsi myslel, Goro? Tady do té jeskyně? Teda tady do té hory? No nějak prostě tam, nevím přesně kam to nechám na tobě. Ale nějak když tak začal dát třeba udělat nějaký most potom časem od baráku a zatím to může být třeba zhruba dvakrát jeden a časem se to může nadizajnovat, až bude nějaký matroš. Okay, tak já to tady udělám Dobré. takhle. Už nám zůstalo 14 štěrků, není tak kde. Kde se to nabralo, ale zůstal. To je jedno, zatím ho dám do Tak. truhly. A tohle se peče, dobré. Tady to udělám takhle v tom zákrytu toho, co je nade mnou. Že takhle vykopu. Je, chceš udělat takhle, já myslel, že děláme chodbu, že tam teprve byla ta růmka. No to je jedno. Snažil jsem již tak nějak. Když tohle to je, není ani růmka, když to je jenom 4 na 4. Já myslel, že bude chodba a tam bude nějaký prostor, kde to bude. Tak to bych asi zase nějaký velký prostor kvůli tomu nedělal, jenom bych udělal takhle třeba takhle 5-6 bloků a na konci prostě bude ten portál a teoreticky to můžeme třeba zadělat takhle potom ten první blok tady v tom bych třeba zadělal fencema a dal na to potom nebo nějakýma okrasnýma blokama, jestli pak budeme mít, aby to bylo fakt jenom, jak jsi říkal, jako že tady to bude chodba nebo prostě takováhle tajná místnost s tím portálem a tady vepředu budou jenom ty dveře, kam povede právě ten. OK, to je zní špatně. Jo, takže tady. Takže tak zadělám tu díru, co jsem teďka udělal díky tomu uhlí. Máš zapalovač? Jo. Nice. Konečně tady to, se mi tady nelíbí ty díry, takže tak. Ty jsi tam hodil.
A on nejde sebrat už. Počkej, ještě Už tam je nechoď. port. Mě to vůbec nechce portnout. Počkej, tam ještě nechoď, ne? Co myslím, tam Ne, pojďme v musím. příštím díle. Ne. Tak já už tam tu taky, no. Ale Jsem chtěl... ono to portlo sem, ten zapalovač to portlo sem. Už jak to jde? Pojď nějaký verze už. Ježišmarja. Buk. Mám trošku buklý textury teda, ale. Buklí. Ale Nether. Má zajímavě tady to místo, to není špatný. Chceš tak klopat tu? Ne, ne, ne. Já toho ani moc brát nebudu, toho sousedu, jenom bych vzal třeba na doma takhle šest na nějaký ty nedrvardy, jestli třeba najdeme. Ale Jasně, jinak ten no. soul sand není takový blok, co bych chtěl nastavení. Když tady kvarce bych vzal nějaký. Podíval bych se tady po okolí, jestli třeba nenajdeme nějakou tu pevnost. Tak to necháme si průzkum nedru na příští díl, mám natočeno 630 minut, tak ten není hodinový. Tak jo. Já bychom se vrátil, tam koukám se docela pěkně glowstony vzadu, ty by se tady krásně vytěžit. Aha. A jak jsi říkal, že chceš ten most, tak ten by teoreticky tady právě jak je ta hlína, tak by šel vlastně třeba natáhnout sem. Jasně, no. Tady v té farmě, no. Každý nám však potom budou muset nějak udělat schody, ale to už bude jednoduchý. Tak jo. Tak. Koukám, už to za to přepálilo, to je dobře. Tak já tam dám pít to železo. Se dá dělají ty knihovny, ty se dělají Ze normálně tři dřeva a z knížky a knížek. nahoru knížky, jo. Do prostředka tři knížky a nahoru a dolů dřeva. Opracovaný. Takže budeme potřebovat kůži na knížky. S dřevem problém nebude. No, to už bohužel máme hodně. No. Jo, hodím se nějaký kvarci, ty jsou sandy. Já bych to tak, že to asi potom pomaličku ukončíme, ne, za chvilku. Jo. Jenom porovnám ty věci, co mám. OK. Nic. Tady je tak prázdná truhla, tady ta uprostřed. Tady mohla být třeba nedr, co ty na to? Jo, tak já tam dám tady to z nedru těch pár věcí. Tak. Tak jo, dneska to byl docela úspěšný díl. Diamanty máme, Dneska jsme našli krompáč máme. diamantů. Tady jsme udělali vlastně pokrok s tímhle, že už máme ten enchant, takže potom vlastně, když Jo. budeme mít dost kůží, tak můžeme už udělat vlastně, kolik jich je potřeba na ten level 39. Myslím, že 15 knihoven. 15, jo. Cože, to je míň. No to je jedno, tak to teoreticky pak můžeme udělat. No a jít pak prozkoumávat nedre. No, tak mě už tak věci ještě na přepálení, což tady budu moct za chvilku teoreticky jeden ten stack hodit. Když tak vybral to železo, a tady je plno už. Tady už je plno, a co my tam? Co dáme někam stranou? Možná Ne, co jo, protože potřebuji tady tam ty dát prostě. cobblestone tam bejt nemusí, A je tam tady místo se pro tam taky železo. bejt nemusí. Tady se peče dobře. Dřevo je tu, já se ještě jenom učím. Chci udělat ještě jenom jednu věc. Nejletíš. Irituje, že to je jenom jednoduchá truhla. Takhle Jo. a tady dám přepíkat to jídlo. Šup. A šest tohle. A tohle se peče dobře. To ukončíme? 39 Ukončíme minut. to u toho nedru, tam jakoby u toho portálu nebo takhle, Klidně můžeme, jestli nebo chceš. třeba bychom mohli udělat tady odsaď, jakoby
a trošku dál, aby tam bylo vidět takhle v pozadí ten portál. Vidíš ho tam? Jo, krásně. Tak Tak můžeme? jo. Jo. Tak jo, jak my to teda pro dnešek končíme. Děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám video líbilo. Pokud vám zapomeňte hodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme. No, dnešní díl byl rozhodně úspěšný, našli jsme diamanty, vytěžili se obsidian, byli se pátý v nedru. Samý pozitivní věci. Přesně tak. Našli jsme spawnery, prozkoumali jeden opuštěný důl. No, tak jo, a zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau, čau.